Parlamentní listy dne 11.2.2023 uveřejnili článek Petra Žantovského Nejedlý kolář. Jeden rozdíl. Nejedlý mlčel a kolář. Žantovský připomenul minulost. Komentář o příteli po boku zvoleného prezidenta Petra Pavla způsobil v tomto týdnu slušnou mediální bouři. Přitom je bizarní, že právě Petr Kolář, který patřil vždy k nejhlasitějším kritikům zákulisních rejdů, z nichž byl obvinován nejedlý a spol, dnes kdo jej vlastně platí a za co. Čem je tedy rozdíl? Jen v rétorice, zatímco Kolář breptá jako Jan Zlato ústý, nejedlý většinou mlčí, je podobně směšné, ale i podobně srozumitelné, oč závorce ne, Řečníkovi asi půjde, říká pro parlamentní listy Petr Žantovský v pravidelném přehledu mediálních zajímavostí. Viceprezident Petr Kolář nebo nový nejedlí. To jsou slova z titulku článku Lenky Zlámalové v Echu 24, který způsobil slušnou mediální bouři, z níž by bylo možné vyčíst leco z obecného. Oč vlastně šlo? Zlámalová se poněkud obšírněji zabývala okolím prezidenta, čekatele Petra Pavla. Přišlo jí nápadné, že Pavel pořádá i hned po zvolení, ale téměř měsíc před inaugurací schůzky s ústavními činiteli, s ředitelem BIS, telefonuje se zahraničními státníky, dává hodně rozhovorů pro média, v níž nastínuje představu svého prezidentství, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský. Jak doslova píše Zlámalová, je z toho všeho zřejmé, že chce udělat skutečně tlustou čáru za érou současného prezidenta Miloše Zemana. Pavlovský hrad má být vlídný, otevřený, civilní, bez hradních zahrad za policejními kontrolami a nedůvěryhodné z kvadry nejbližších spolupracovníků vůči nímž se Petr Pavel ostře vymezuje. Jenomže tady začala padat kosa na kámen. První na mužce se zjevil muž, který stál několik let za prezidentskými zájmy a volebními aktivitami Petra Pavla ex-diplomat Petr Kolář. titulek Zakladatel evropských hodnot Kolář si myslel na hrad. Pamětníci si jistě dobře vzpomenou, že týž pán stál v roce 1997 spolu s tehdejším ministrem zahraničí Zielencem za rozpoutáním tzv. Sarajevského atentátu a jiní si zase vzpomenou na rok 2015, krátce předtím založil Spolek evropské hodnoty a poskytoval do médií rozhovory o svých neskrývaných prezidentských ambicích. Dokonce pořádal po republice společná turné s Věrou Jourovou na podporu společných zájmů. No a tento kolář je dnes prezentován jako nejbližší muž Petra Pavla. Pikantní je, že nemá být zaměstnancem hradu, má být jen přítel po boku. Nepřipomíná nám to něco? Martin Nejedlí přece po celých deset zemanových prezidentských let Rovněž nebyl ani minutu zaměstnancem hradu a přesto je médií podáván jako Páter Jozef. Šedá eminence v hradním pozadí, upozorňuje Petr Žantovský. Alenka Zlamalová začala odlupovat jednotlivá tajemstvíčka z koláře jako slupky cibule. Kdo byl velkým propagátorem Pavlovy kandidatury? Deník N., který financovali mecenáši Petra Pavla později svůj podíl v médiu převedli do nadace Independent Press. Podobně to bylo s Liborem Winklerem, jeden z hlavních mecenášů Petra Pavla i denníku N. Poznámka Lenky Zlámalové. A přilévá další olej do kolářova ohně. Píše: Není příliš zřejmé, čím se živil posledních deset let poté, co v roce 2013 opustil diplomacii a krátké angažmá v PPF. Tvrdí o sobě, že je jako osoba samostatně výdělečně činná konzultantem pražské pobočky americké právní a lobistické firmy Square Patton Box. Potitulek Pavlu přítel po boku o svých klientech mluvit nechce. Přiznává, že pracuje pro českou zbrojovku při její akvizici koltu v Americe. Zmiňuje, že zastupuje Čes ve sporu o dodávky s ruským Gazpromem. O dalších klientech ale mluvit nechce. Prý jedině, když budou sami ochotně zveřejnit, že pro ně pracuje. Proč by to soukromé firmy asi tak dělali? Udělat by to měl člověk, kterého prezident sám označuje za nejbližšího rádce. Zlatá slova Lenko Zlámalová, kvituje Petr Žantovský a pokračuje v odkazu na text komentátorky. Samotná firma Square Pattern pracovala od roku 2014 do roku 2017 pro ruskou Gazprom Bank, ceřinou firmu Gazpromu. Snažila se ji ochránit před západními sankcemi, které byly na ruské firmy uvaleny po anexi Krymu v roce 2014 záznamů, o tom jsou plná seriózní anglosaská média, od Washington Post po Financial Times. Tlačení agendy protivníků Spojených států je ve Washingtonu velký biznis. Obrovský rozsah těchto vztahů začal být bolestně jasný poté, co Vladimír Putin napadl Ukrajinu. Velké lobistické firmy jako BGR, Square Pattern Box a The Clover Park Group a mnohé další brali miliardy od ruských oligarchů, ruských bank a čínských technologických firm, aby jim pomáhali snížit risk západních sankcí, píše v komentáři z 5. října 2022 Washington Post. Square ukončila práci pro gas v roce 2017, tři roky po anexi Krymu, kancelář v Rusku zavřela až loni po napadnutí Ukrajiny. To jsou ale od paní redaktorky zdrcující zjištění míní Petr Žantovský. Potitulek komentátorku tepou i ti, co jinak zákulisní rejdy kritizují. Bizarní je, že právě kolář, který patřil vždy k nejhlasitějším kritikům zákulisních rejdů, z nichž byl obvinován nejedlý a spol, nestají, kdo jej vlastně platí a za co. V čem je tedy rozdíl? Jen v retorice, zatímco kolář breptá jako Jan Zlatoustý, nejedlý většinou mlčí. Je podobně směšné, ale i podobně srozumitelné, oč? V závorce ne, řečníkovi asi půjde. Jak připomíná Zlámalová, ve vzduchu zůstávají zásadní otázky: Bude mít Petr Kolář diplomatický pás? Petr Pavel už ohlásil, že sice na hradě nebude mít svoji kancelář, ale bude moci užívat nějaké prostory. Takových otázek bychom jistě dokázali vymyslet ještě dost. Čím to ale je, že Zlámalová se stala terčem jejich vlastních kritiků z různých mainstreamových médií? Protože si dovolila říct, že král je nahý, nebo hůř, že nosí růžovou sukénku, oniž tvrdí, že jsou to montérky, tedy lže, a to není v našich dnešních sdělovacích prostředcích právě populární zjištění, poznamenává mediální analytik. Následující téma otevírá zjištěním, že druhou a ještě výraznější obětí propagandistické řeže kolem komunistického lampasáka zvoleného do čela země je profesor Jan Jirák, známý odborník na média, člověk, který po roce 1989 toho pro mediální vědy u nás udělal patrně nejvíc. Dlouhý čas byl hýčkán, Různými pravdoláskaři, protože mohli zneužívat jeho akademické autority obhajobě svých tezí. Jenže Jirák se už skoro pět let vyjadřuje k věcem tak, jak považuje pro osobu ve svém postavení za vhodné, totiž upřímně a podle pravdy. Prvně jsme to zaznamenali, když odsoudil různé sepisování seznamů vnitřních nepřátel liberální demokracie páchané různými spolky typu evropské hodnoty. Jako jeden z prvních tehdy Jirák upozornil na plíživé nebezpečí cenzury. Dnes jsme v ní až po ponožky. A Jirák to ví a nahlas říká, konstatuje pro parlamentní listy Petr Žantovský. Potitulek? Zvolený prezident je marketingový konstruk bez příběhu. V rozhovoru pro Echo 24, to vedoucí katedry mediálních studií na Metropolitní univerzitě Praha, Jan Jirák vyjádřil takto. Jak hodnotit právě skončené prezidentské volby? Politické klání je od dob umělého projektu věcí veřejných převážně marketingová věc. Už číro Karla Schwarzenberka byl marketingový konstrukt oslovení mladých. Ten ještě nevyšel. U Jiřího Drahoše to byl pokus prodat profesora, vzdělance a akademika. Ani na podruhé se to nepovedlo. Až tady ten třetí pokus vyšel a to dokonale. Všechny ty tři případy, myslím, spojuje uměle vytvářená psychóza, nejdřív proti Zemanovská, teď proti Babišovská. Každý, kdo sledoval kampaně v prezidentských volbách 2013, 2018 a letos, mu nemůže nedat za pravdu. Zejména, když to vypointuje takto. Hlavně v Pavlově případě se podařilo dosáhnout stavu, kdy média jeho kandidaturu brala jako samozřejmost, přitom ten člověk nenese žádný životní příběh pro který by prezidentství byla pojinta. Je to čistě marketingový konstrukt. Člověk si tu uvědomí jednu zajímavou věc. Marketéři jsou lidé, kteří operují bez odpovědnosti za své činy. Jsou odpovědní svému zadavateli, jejich etikou je etika úspěchu. Za ty peníze jsme mu zařídili, co chtěl ale marketéry například není možné hnát k zodpovědnosti za jejich podíl na rozdělení společnosti. Společenskou odpovědnost ti lidé prakticky nenesou, jakkoliv se ji pokoušejí předstírat nějakými profesními kodexy, ale to tak samozřejmě není. Po titulek Ken ve slušivém lampasáckém oblečku bez mimiky i myšlenky. Jinými slovy, tu šlo jednak o to zlikvidovat určitou část společnosti s jiným názorem, než je ten mainstreamově povolený a pak vytvořit ikonu Kena ve slušivém lampasáckém oblečku bez sebe menší mimiky ve tváři a myšlenky v hlavě. Vyšlo to. Jirák to obnažil a jiní mu to mají za zlé. Třeba Pavel Šafr na svém fóru 24 jej charakterizuje takto. Pan Jirák dokáže vtisknout překrucování faktů a relativizaci pravdy znešený a akademický ráz. A dodává: Když chce slovutný akademik šířit proruské nachatyvy, tak to činí s nadhledem a zgrácí. Mluví sice jako klasický dezolát, ale je to, tak říkajíc, dezolát s noblesou. To není nic jiného, než sprostý udavačský elaborát ubožáka placeného vládní kamarilou. Jehož jediná role ve světě spočívá v odhalování a denunciaci tříních nepřátel. Odkud tohle pojmosloví známe? Ptá se Petr Žantovský. A na závěr nečekaně Kulturní okénko Nejslavnější a lidem masově oblíbený moderátor, někdy ovšem spíše působící jako deratizátor, české televize Jakub Železný se dopustil čehosi, co snad mělo být pokus o beletrii. Jmenuje se to Kandidát z Oráčova a má to 112 stran. Cena je 259 Kč, to je cirka Dvě koruny třicet za stránku včetně patitulu, tyráže a vakátů. Pro srovnání několik příkladů cen knih, patřících do opravdové literatury. Připomínám, že jsou to všechno novinky, třeba kniha Izrael. Země, kterou nikdo nechápe od Noaha Tyžby. Má 304 stran za 332 korun. To je něco málo přes korunu za stránku, či moc geografie v 21. století od Tima Maršála. Rozsah 376 stránce na 358 korun, tedy pouhých 95 haléřů za stranu. Lze to tedy chápat tak, že železného slovesný výplod je víc než dvakrát hodnotnější než jiné knihy na trhu, podivuje se mediální odborník titulek. Věru originální nápad s vítězem voleb ve vězení. Jak o knize píše Stanislav Dvořák na Novinkách, přičemž slovo recenze by mnohdy mělo ustoupit pojmu propagační článek, je to novela, kterou autor umístil do světa médií a politiky. Prý je to pouhá fikce, ale text působí poměrně konkrétně přestože v něm vystupuje několik reálných osob. V závorce předseda Senátu vystrčil ústavní právník Kysela. Autor tvrdí, že jde o textové cvičení na teoretické téma. Pokud by měl čtenář pocit, že mu to něco připomíná, půjde prý o interpretaci, na niž má jistě právo, ale nemusí nějak korelovat s autorským záměrem. Zápletka se skutečně nikdy nestala leckomu, ale může připadat povědomá, očekává Petr Žantovský. V zemi se právě blíží prezidentské volby a jeden z kandidátů, politik a podnikatel, je ještě před jejich vrcholem odsouzen do vězení za podvod na 630 měsíců nepodmíněně. Přestože kandidát už sedí za mřížemi, volby dokáže vyhrát, přesněji řečeno to dokáže jeho marketingový a PR guru Matouš Běhounek, který zná všechny finty protřelých spin doktorů. Zdrojem humoru je v kandidátovi z Oráčova hlavně rozpor mezi tím, co se skutečně říká na poradách a co pak politici a jejich manželky říkají v médiích? Žena úpí, že nechce, aby do toho manžel šel a vyvolává soucit, zatímco ho do funkce ve skutečnosti tlačí. Pointa, předseda senátu s profesorem práva a s notářem zamíří přímo do věznice Oráčov, kde vítěz sedí, aby mohl provést slib a byl tak oficiálně uveden do funkce. To je tedy věru originální nápad, poznamenává mediální analytik. Potitulek Text jako demoverze něčeho, co má být rozpracováno. Železný je mužem mnoha talentů, dosti neurvale mluvit se svými hosty v české televizi, slibovat svou kandidaturu na místo generálního ředitele tamtéž, mít na všechno ihned jediný povolený názor, do spravodajských výstupů vkládat své vlastní politické názory a ještě napsat knihu, no kdo by to do něj řekl. A ještě třikrát cenější než solidní publikace z příbuzné, totiž politické oblasti. Omlouvám se, ale knihu jsem nečetl, jak říká ve Vančurově rozmarném létě Antonín Důra Kanovníku Rochovi. Major nečetl a nebude číst tyto knihy. Což je tak hloupý, aby věřil, že staří oslové hýkají lépe? Zdůvodňuje pro parlamentní listy Petr Žantovský. Proto čtenáře prosí, aby tento sloupek nebral jako recenzi. Tu sepsal výše uvedený redaktor novinek. Závěrem se dokonce dopustí opatrné leč statečné kritiky, samotná zápletka, je zábavná a některé dialogy s kandidátem přinášejí i dostatek verbálního humoru, novelka je ale příliš strohá a stručná, neposkytuje prostor proto, aby se čtenář do příběhu vžil. Postavy také postrádají vnitřní život. Text působí jako slibná demoverze něčeho, co by ještě mohlo být rozpracováno. No tak já si počkám, až z autora vypadne něco, co není demoverze. Pro začátek bych doporučil aktualizovaný remake Jiráskova románu Proti všem, dodává mediální odborník na konec svého příspěvku.